jdu pozdě, jo, protože jsem zůstal upravovat testy. Já jsem myslel, prostě to stihnu, nebo že si jich nechám, že třeba pár jich opravím doma a potom je nějak třeba naskenuju a pošlu, ale pak ti zůstává ještě ten jeden a jeden, tak si říkáš, to ještě jako to dám, no, takže jdu pozdě, protože jsem prostě chtěl doopravit všechny a doopravil jsem je všechny. A taky jsem si říkal, že možná vlastně zajímavý se trošku dát jako pod nějaký časový tlak, jo, co tam všechno jako... Když se rozhodneš vlastně hodnotit jako nějakou komplexnější otázku, tak jestli jsi si dobře nastavil, jestli jsi dobře zadal, tak poznáš podle toho, jestli to pak jako jde rychlejc nebo nejde. No. Super, vážení posluchači, toto není omyl. Začali jsme rovnou takhle, aby jsme vletěli do třetího dílu podcastu Dějiny moderně. Já jsem Dan Pražák a naproti mě tu dnes sedí Petr Sokol, učitel, metodik a lektor z Ústavu pro studium totalitních režimů. Ahoj Petře a díky, že jsi přišel. Jo, ahoj Dane. Jenom ještě asi řeknu, že jsem učitel na Gymnáziu Duhovka, aby to nevypadalo, že jsem učitel na Ústru. Gymnázium Duhovka, mohl bys to jenom lehce možná popsat? Ne, všichni asi znají. Jo, to tady je gymnázium v Holešovicích, gymnázium, které se snaží rozvíjet Montessori výuku. 8leté gymnázium na Ortenově náměstí. Když se zeptám na ty další role, co vlastně děláš v Ústavu pro studium totalitních režimů? Asi v tuhle chvíli nejvíc, nebo to, co bylo nejintenzivnější, třeba ve vztahu k Dějepisu Plus, tak jsem tam v nějaké pozici lektora, kdy máme za sebou vzdělávání těch koordinátorů v létě a čeká nás ještě série seminářů teď pro zapojené učitele seminářů, kde se snažíme ukázat, co v praxi může znamenat učení historického myšlení nebo historické gramotnosti a snažíme se to ukazovat na nějakých příkladech, které sami zkoušíme s nějakou jako pochybností, jestli tohle je cesta. Přijde mi, že když se řekl slovo lektor, tak že to může působit, že jako přichází někam člověk, který přesně ví, má za sebou prostě desítky let zkušeností a teď jako někoho osvítí a to bude dělat přesně podle něho. Ale já mám pocit, že pro mě ten koncept historické gramotnosti je něco, co jsem před několika lety objevil, nějak mi to vlastně sedělo s tím, co jsem v dějepise hledal a zkouším to nějak aplikovat do výuky, stavět si ty lekce na základě prostě nějakých modelů a pracovat s tím s dětma a je potom zajímavý mít možnost to sdílet s těma učitelema a nějak jako prostě učit se s nima společně, jo? Takže vlastně to možná teď jako strašně dlouho vysvětluju, co tam dělám, ale kdyby to mělo nějaký jako lepší název než lektor, ve kterém já cítím prostě, že to je někdo moudrý, tak bych se asi pojmenoval tím, ale asi oficiálně tomu tak můžem říkat. Díky, zároveň jsme se dotkli tématu prvního dílu a to bylo právě historické myšlení, byla to struktura Dějepisu Plus, kde žádný učitel, který je v Dějepisu Plus zapojen, tak vlastně v něm není sám, ale je součástí nějaké komunity učitelů, která spolu sdílí a se kterou pracuje nějaký koordinátor, a nad kterým je pak nějaký garant a právě lektoři, kteří všechny ty učitele vedou nějakým směrem. Když jsme se dotkli toho historického myšlení, tak přeci jenom, když bys ho měl velmi ve zkratce vysvětlit, co tím myslíme a čím se to třeba liší od toho, co si představíme jako klasická výuka dějepisu. Mně přijde, že kdybychom si pojmenovali klasickou výuku dějepisu, tak, že učitel předává svým žákům nějakou historickou znalost a předává ji klidně jako velmi atraktivním způsobem. Necítím, že by tradiční výuka musela být jako neatraktivní nebo nezábavná. Dokonce si myslím, že může často děti velmi bavit. To znamená, že ten učitel se snaží jim předat něco, co se sám dozvěděl, zejména pokud je to učitel, který se třeba o tu historii zajímá, čte nějaký knížky, časopisy, sleduje dokumenty, jezdí po památkách a vlastně předává jim to, co se on dozvěděl. No, přišlo mi jako možná zajímavá anekdota k tomu, asi před 3 lety nastoupil k nám do Primy jeden kluk, který od začátku říkal, že má hrozně rád dějepis a že ode mě čeká, že mu řeknu víc, než mu řekli ty učitelé předtím, že mu řeknu víc, než mu řekli hodinách vlastivědy. Asi by se to tak dalo jako to, a já jsem takový dějepis zažil, že prostě jsem se něco dozvěděl na prvním stupni, na druhém, na střední škole a pak na vysoké škole se to k tomu přidávalo. Proti tomuto historické myšlení nebo historická gramotnost je pro mě určitý způsob, jak pomoct dětem porozumět, jak vlastně ta historie jako nějaké vyprávění vzniká. Klást si otázky, na základě čeho víme, že tohle víme o historii. Klást si otázky, jak je možné, že existují různé pohledy na nějakou událost. Jak je možné, že se třeba liší výklad historiků nějaké události, třeba i v nějakých faktografických údajích. A pomoct dětem porozumět tomu, že
to, co my víme o historii, nějakým způsobem vzniká, je to nějaká interpretace, je to něco, co se pohybuje kolem nás, tak je něco, v čem já vidím velkou příležitost. Dokonce mám pocit, že když o tom člověk přemýšlí takhle, tak potom se trošku zdráhá předkládat těm dětem nějaký ten jeden příběh v tom vyprávění, který bych chtěl dát, protože někde tam vzadu se jako rozsvěcí taková kontrolka, která říká, no dobře, ale není tohle nějaká jako moje interpretace, ke které jsem dospěl, protože jsem kdysi o tom něco slyšel nebo něco jsem četl. Jo, že najednou si třeba já jako dějepisář uvědomuju, že já prostě taky na to nemám patent, abych jako vyložil nějaký jako správný výklad dějin, ale zároveň by to nemělo být tak, že prostě teď si řekneme, teď to může být jakkoliv, myslete si o tom, co chcete. To si myslím, že jako ta myšlenka té historické gramotnosti nebo ten princip toho historického myšlení, že já pochopím, že to všechno má nějaká pravidla. A když ta pravidla nakoupím, když mám možnost je nakoupit, tak se potom jako lépe orientuju podle mě v té historické informaci, která ke mně bude po zbytek života přicházet. A to i když nebudu prostě profesionální historik. Zkus možná konkretizovat pravidla, o kterých jsi teď mluvil. Jaká jsou, ať si to posluchač líp představí. Jasně. Možná můžu zmínit něco, s čím jsem pracoval dneska, jakože mám jako nějakou jako čerstvou vzpomínku. A pracovali jsme s tím v Primě, což mi přijde, že je ten věk, kdy přemýšlíme, jestli se tam jako má něco ještě učit, nebo je to ten ještě věk, kdy jako říkáme ty příběhy. Já jsem objevil jeden materiál kdysi na Stanford History Educational Group, který se jmenuje Kolik Peršanů bojovalo u Thermopyl. Myslím, že to je v dějepisu plus, nebo že to někde bude, to teď si nejsem úplně 100% jistý, ale tam je taková jako zajímavá myšlenka, že dětem jsou nabídnuty 4 různá čísla toho počtu těch Peršanů ze 4 různých zdrojů a oni vyplněním takové tabulky zkouší dospět k tomu, které to číslo nebo jaký ten počet je podle nich správný. Mají k tomu dojít přesto, že posuzují spolehlivost toho zdroje. To myslím, že je nějaké pravidlo, že musím vždycky přemýšlet nad tím, z jakého zdroje tohle číslo mám, nebo tu informaci mám. Zároveň taky oni přemýšlí nad tím, že jsou tam 4 ty zdroje. A teď jako koukají na to, jestli některé ty zdroje se nějak doplňují nebo se navzájem vyvracejí. Věřím to, že pro ně je tohle pravidlo, že jakmile se setkávají s nějakou historickou informací, tak by měli si říct, dobře, ale já potřebuji vědět, odkud ta informace pochází. A jestli ten zdroj, ze kterého ji mám, nemůže být něčím ovlivněn, co by mohlo vlastně i takovouhle poměrně jako jednoznačnou informaci nebo jednoduchou informaci, jako je počet nějakých bojovníků, třeba změnit. Jo? Tady u toho je zajímavé, že vlastně jeden z těch zdrojů je Herodotos, kde mají počet něco přes 2 miliony těch Peršanů a ten poslední zdroj, který mají, je nějaký historik britský, který v roce 2006 napsal knihu, kde ten počet odhaduje na 210 až 350 tisíc. Jo? Což je prostě sakramentský rozdíl. A je zajímavé, že i dneska zaznělo od některých z těch primánů, což jsou prostě 12-letý kluci a holky, že třeba Herodotos, protože to řekl a ta bitva byla prohraná, takže možná měl nějaký důvod ukázat, že ta bitva byla hrozně těžká. A hrozně těžká byla, protože tam bylo prostě strašně moc těch Peršanů. No, 2 miliony 370 tisíc, nebo kolik je tam to číslo. A to říká prostě 12-letý dítě. A mně přijde na tom skvělý, že když tuhle příležitost dostávají, tak je vidět, že prostě část těch dětí takhle přemýšlet dokáže, dá se to rozvíjet, dokážou tím pomoci ostatním a to. Tak jestli je tohle jako odpověď na tvou otázku, co může být to pravidlo? Natáčíme na konci března 2022 a celý ten měsíc vlastně svádí k různým historickým aktualizacím a připomnělo mi to některý, zvlášť to vysvětlení toho 12-letého kluka. 2 otázky k tomu. Ta první je to mnohem delší, než abych si opsal do sešitu bitva u Thermopyl byla tehdy a tehdy, bojoval tam ten a ten, dopadlo to takhle. Není to ztracený čas? To zapisovat si do sešitu, kdo tam bojoval? To asi jo. A to druhý, no tak já doufám, že není. Já doufám, že... Jo, narážím na to, že je to mnohem časově náročnější, ano. A zákonitě něco pak nestihnu. Ano. Tak kde vlastně je ta přidaná hodnota toho, proč právě zařazuju takovouhle úlohu? No, já si někdy říkám, kde je ta přidaná hodnota toho druhého přístupu, jo? Protože já se prostě nemůžu zbavit pocitu, že jakkoliv dobře ty informace předáme a
Bitva u Termopil mimochodem je jako asi nádherná z hlediska dějepisáře, zejména dějepisáře, který třeba umí krásně vyprávět, tak věřím, že to může být něco, na čem se dá strávit 45 minut. Mnoha detaily, ale jestli jako na konci dne si z toho někdo něco zapamatuje, někdo ne, část toho se zapomene. Já si říkám, že tady učíme nějaký principy, jo, který věřím, že mají větší tendenci zůstávat v nás, než nějaká jako faktografická znalost, jakkoliv atraktivně je předaná. A myslím si, že ten rok té bitvy u Termopil se dá nakonec jako najít. Já možná se teď jako jenom jako přiznám k tomu, že jsem špatný učitel dějepisu, když řeknu, že ho hledám pravidelně jako každý rok, protože to prostě nedokážu udržet. A že jsem docela rád, že už vím, že to je součást řecko-perských válek, ale myslím si, že tyhle věci se dají dohledat. Ale nějaký princip, jak mám přemýšlet o tom, jak mám pracovat s informací, která se ke mně dostává, to je něco, co se dohledat nedá. To je něco, co se prostě člověk musí naučit a má mít možnost to trénovat. Já věřím tomu, že ta redukce těch jako dílčích obsahů z daných dějin je prostě možná. Jo. I protože já, zase možná to je kacířská myšlenka, já moc nevěřím na nějaký kánon, nějaký typ informací, který všichni musí znát, jo. Že když jako prostě není možný, aby se opustil základní školu, když nebudeš vědět, že v roce 1648 skončila 30-letá válka, jo. Že prostě se nějak jako řekneme tohle. U těch řecko-perských válek mě tohle zaujalo, že jsem v knížce, která teď snad si pamatuju správně ten název, jak se vyprávějí dějiny dětem po celém světě od Marka Ferro. On tam jednu kapitolu věnuje tomu, jak se učí dějiny v Iránu a má tam takovou jako glosu, že oni se vůbec neučí o řecko-perských válkách, protože to z jejich pohledu bezvýznamná epizodka. A já někdy přemýšlím nad tím, proč my vlastně i tam máme jako ty řecko-perské války, jestli to není prostě nějaký takový jako zvykový právo, no, tak jako na tom něco ukážeme, hezky se to vypráví, jo, máme k tomu nějaký filmy. Velmi historicky přesný. Velmi historicky přesný. Takže já si tohle kladu jako často, i protože třeba moje vlastní děti chodí do normální školy. Já určitě, to prostě tak je, z hlediska faktografického, těch věcí odučím míň. Z řecko-perských válek už nic jiného učit nebudu, třeba. Ta druhá otázka na to navázaná zní vlastně hrozně, ale vztahuje se k tématu našeho dílu a to je, jak to pak zkoušet nebo jak to známkovat. Byť jsme v podcastu Dějiny moderně a můžeme si klást otázku, jestli známkovat, jestli hodnotit, tak nějak s tím dál potřebujeme pracovat a ten náš vzdělávací systém, když to řeknu, to potřebuje. Tak tohle se mi pak bude mnohem hůř hodnotit, než ta testová otázka, kdo bojoval v bitvě u Termopil třeba. Nebo můžeme se dostat do 20. století. No, hodnotit se to bude hůř. Jako jo, myslím si, že to, že jsem dorazil pozdě, tak je toho důkazem. Myslím, že kdybych tam měl testy, kde by bylo napsáno, kdy byla bitva u Termopil, tak bych to měl opravený rychleji. Jo. Já se domnívám, že to hodnotit jde, ale nedomnívám se, že jsem třeba už našel bezchybný systém na to hodnocení. Jo. Já vlastně kombinuju při tom hodnocení dějepisu kolik známek, ono trošku vychází z filozofie toho našeho gymnázia Duhovka, že by se měli nějakým způsobem hodnotit proces a výsledek a u těch mladších ročníků víc dbát na to hodnocení toho, jak oni se zapojí do toho procesu. Takže já pracuji v takových blocích, které trvají něco kolem 2 měsíců a v rámci těch bloků máme 3 základní typy činností. Buď děláme něco skupinově, nebo máme prostor pro individuální práci, která má nějak jako daný, co se v té individuální práci musí za ten celý blok splnit, ale je na výběru těch žáků, na čem budou pracovat zrovna v tom daném prostoru pro individuální práci. No a pak je na konci nějaká testová úloha. A já hodnotím všechny tyhle z ty 3 oblasti. Takže máme několik skupinových prací a tam se snažím hodnotit, protože se na nich snažím jako je naučit nějaký ty principy, tak tam se snažím hodnotit hlavně to, jestli oni splní jednotlivý kroky té skupinové práce. Jo. My si vedeme takový protokol té skupinové práce, kde zapisuju odpovědi k těm jednotlivým otázkám. A pro mě je důležitý, jaký jsou ty kroky. V případě těch peršanů to bylo, že musí třeba přečíst všechny ty zdroje a zanalyzuje do tabulky. Jo. To je prostě jeden krok. A jestli je ta tabulka celá vyplněná, jestli ty informace odpovídají tomu, co bylo v těch zdrojích, že to prostě vyšli z toho, že si to nemysleli, potom ta tabulka vlastně ten krok je splněný. Další krok je potom, že zkusí odpovědět na tu otázku, teda kolik těch vojáků tam bojovalo. Další krok je, že vysvětlí, proč dospěli k tomuhle
číslu, co je ovlivnilo, protože my na konci té skupinové práce to společně reflektujeme, tak pak je tam ještě takový úplně poslední krok, kdy mají napsat, jaký úskalí, když už máme ty informace v písemné podobě v těch řeckých dějinách, tak jaký úskalí to v sobě taky nese. Na tohle všechno, že tam splněno, odpovídá to, tak pro mě ta práce v pořádku, má odborní hodnocení. U individuální práce se z části soustředím na to, jestli odevzdávají všechnu tu práci, to znamená, jestli to umí zorganizovat, jestli dostanou všechny ty úkoly, které měli. A hodně těch úkolů většinou kolem 5 a část z nich je zaměřená na čtení s porozuměním, protože jsem přesvědčený, že ten dějepis se nedá dělat bez čtení textu. A abych jako se ujišťoval, tak, že ten text dokážou číst, že v něm dokážou najít informace, tak vlastně od té primy zařazuju tyhle úkoly, kde mají předvíc, že jsou schopní pracovat s materiálem, kterým předkládám, protože jsou schopní číst. Jako jo, tam uvěřu jakoby tuhle velmi jako praktickou dovednost, která není čistě vázaná na dějepis. No a pak přichází ten test, kdy zkouším dávat nějakou otázku, která už se jako dotýká těch konceptů toho historického myšlení. A tam nejvíc pořád jako hledám a nějak cizeluju ten způsob toho ptání se. Tak když ten poslední test, který jsme... A ty testy nejsou často, ty jsou vlastně na konci toho bloku, takže oni vychází jako čtvrtletky v podstatě. No, takže my nepíšeme jiný testy, já nemám prostě, že bychom psali testy na bitvy nebo to. Ale prostě na konci máme pak jako tenhle test, který má jednu část, kde si ověřím to čtení s porozuměním, to je jedna známka, a druhá část, která je vždycky zaměřená na nějaký problémový úkol. Když se budu držet třeba tý primy, tak tam jsem se ptal teď primánu v tom posledním testu, téma bylo přechod k zemědělství a vznik prvních civilizací, tak ta moje otázka byla, vyšel jsem z toho, že izraelský historik Harari tvrdí, že zemědělství nebylo krokem vpřed a má takový jako text o tom, že se nás vlastně zotročila pšenice. Nás zotročila pšenice a přijde mi ten text jako skvělý, čteme ho s primány, myslím, jako je úryvek z toho textu, který jsme na největší podle v dějinách, v Sapiens. A pak se ptám teda, zda by mohli uvést 4 konkrétní důsledky přechodu k zemědělství, popsat je v nějakém míře detailu a aby odpověděl na tu otázku, jestli souhlasí s tím tvrzením toho Harariho, že to nebyl krok vpřed. Tam od nich chci vidět, že rozumí tomu, co jsou důsledky, protože jsme se předtím vlastně jeden z těch dalších konceptů historického myšlení, že rozumím tomu, že je řada příčin a řada důsledků a některé z těch důsledků jsou třeba nezamýšlené, tak od nich chci vidět, že dokážou pojmenovat nějaké 4 konkrétní důsledky, které opravdu souvisí se zemědělstvím. Ať už to je třeba nevím, zvýšení populace nebo přechod na jinou stravu, nemoci, které souvisely s vznikem zemědělství. No a pak na konci, aby na základě toho, že vybrali tyhle 4, které jim přišly nejdůležitější, tak řekla, na základě toho si myslím, že to je krok vpřed, nebo to není krok vpřed, je tam zhodnocení a potom hodnotím to já, oni hodnotí to zemědělství a já hodnotím tu jejich odpověď a hodnotím to, jestli jsou tam ty 4 důsledky, jestli odpověděli na tu otázku, jestli splnili počet slov, který měli tam dát. No a pokud tam všechno je, tak je to prostě vynikající práce. Pokud nějaký důsledek je nepřesně popsaný nebo chybí, tak tam jsou nějaký body dolů. No. A napadá mě, ve své třídě jsem se teď setkal v tom, že učím podobným způsobem a přišla výtka, že pak jim chybí ty jednotlivé znalosti. Jo, že třeba kdyby soutěžili v AZ kvízu, tak některé věci nebudou vědět. Jak se s tímhle vyrovnáváš ty? No, mě ještě AZ kvíz nikdo neříkal. Já učím jenom na nižším gymnáziu. My máme vyšší gymnáziu. Tam já vlastně jako učím ty svoje žáky jenom od primy do kvarty, nebo jako od 6 do 9. A nejdou na žádné přijímačky. Takže se nepotkávám ani jako s tady tím, byť si myslím, že ani přijímačky na střední školy teď v sobě nemají prostě otázky typu jako... Ale třeba všeobecný přehled. Ale všeobecný, no to je ten kánon pro mě, jako jo, nějaký všeobecný přehled. Je možné, že se mě někdo zeptal, teď si to jako čerstvě nevybavuju, to, že to je ve vzduchu, tak to tam jako cítím a mám tu pochybnost, že tyhle informace se k ním nedostanou. Pamatuju si, že jsem, Duhovka je taky jako bilingní škola, že tam máme zahraniční učitele, i zahraniční učitele dějepisu, to je pro mě jako vlastně zajímavý. A svý předchozí zkušenosti, jsem taky byl na bilingní škole, tak jsme měli učitele dějepisu, který říkal, že si ve škole vybral dějiny, jako že se zapsal do nějakých kurzů a že vůbec nedělal jako starověký Řím. A já vím, že jsem to neměl pochopit. Já jsem říkal, ale prostě to, jako to přece nejde, ne? Jako, on říkal, no já jsem jako se věnoval tady. Prostě tam byl jako na výběr buď Řím nebo Egypt, tak jsem si vybral Egypt. Takže prostě taky všechno neměl. No.
tak asi v AZ kvízu nevyhrajou, to je jako takhle, nebo je na to nepřipraví škola? Já si tak říkám, že když jako chce někdo vyhrát v AZ kvízu, tak tam mají člověk, který prostě si získává ten všeobecný přehled, jako podle mě všeobecný přehled získávám prostě nějakým svým životem, jo? Že se prostě na něco dívám, že něco čtu, že já nevím, sleduju zprávy, že to není jenom jako ve škole. No. Takže kdyby měl jít ode mě ze třídy někdo do AZ kvízu a byly tam jenom historické otázky a ten člověk by se nikde jinde nesetkal s tím dějepisem nebo s těmi otázkami, na které by se to tady, tak by určitě prohrál. Tím nechci tímhle okénkem nijak dehonestovat AZ kvíz, ale je to takový obecný argument. Představuji si teď učitele, který poslouchá tenhle díl a říká si super, chci to teď zkusit. Chci se zkusit takhle začít těch dětí ptát, tvořit ty testy takovýmhle způsobem, nebo tvořit ty studijní materiály takovýmhle způsobem. Co bys takovému člověku poradil, jak takový test vytvořit? Nebo jak se připravit na toho vytvořit? No, mně přijde, že naprosto klíčová věc je dobrá otázka pro ten test. Myslím, že v angličtině existuje pojem, který jako i souvisí s tím, třeba jako s tím, co já jsem zažil v nějakém jako Montessori tréninku, který se jmenoval jako essential question. Jaká jako zásadní nebo jako klíčová otázka. To je otázka, na kterou nemůže být úplně jednoznačná odpověď. Jo? Essential question nemůže být typu, kdy skončila druhá světová válka. A jaká by byla essential question? Druhý světový válce? To je to, že to nestřelím teď od boku. Jako, jo. Mohla by být možná něco, jako, teď jako hodně improvizuju, ale mohla by být něco ve smyslu třeba, jak druhá světová válka změnila svět. Tahle otázka je něco, co by podle mě tomu učiteli potom mělo vytvořit téma celého nějakého vzdělávacího celku. A ten učitel by měl v průběhu toho celku prozkoumávat a nabízet dílčí části odpovědi. Tuhle otázku nebo podobně formulovanou otázku může položit v tom testu. Jakoby začínal od konce, jakoby přemýšlel nad tím, na jakou takovouhle, jako tenhle typ otázky by chtěl, aby ty žáci odpověděli. A podle toho, aby začal přemýšlet o materiálech, který se bude tvořit a o způsobu přípravy těch dětí na to. Zajímavý je, že když dáš do Google třeba v angličtině starověký řecko essential question, když vypadne prostě, že vypadnou desítky essential question. A když dáš do Google tohle v češtině, tak vypadnou takové otázky jako typu periodizace řeckých dějin třeba, kdy probíhaly řecko-perské války. Jo, myslím si, že vlastně ten způsob toho přemýšlení nebo toho rozvíjení historické gramotnosti je asi něco, co je obvyklejší na západ od nás. A i pro toho dějepisáře, který s tím chce začít, tak věřím, že nějakou podporu může nabízet Dějepis Plus. Pokud v něm je nějakou podporu, může nabízet třeba History Lab, nová učebnice dějepisu, která teď vyšla. Tak vlastně jako prostě z nějakého pohledu, jak se ptát, jaký témata otevírat, jaký materiály potom jako k tomu dávat. Já myslím, že to za to stojí. To zkusit a každýho bych vlastně v tom podpořil, kdo cestu bude hledat. Zároveň je to aspoň ze začátku určitě náročnější na přípravu těch materiálů, těch setů, ze kterých jako ty děti vlastně by na ty věci měly přicházet sami. Jo? Takže jako ten učitel by se tam měl nějak upozadit. To asi náročný je, ale zároveň věřím, že učitel dějepisu, který má rád ten předmět, přemýšlí o něm, je fundovaný ve smyslu, že čte, sleduje to, co se v historii děje, tak pro něj bude určitě jako snažší potom třeba jako hledat nějaký témata ve svých oblíbených knihách a tak. Protože že jako knihy moderních historiků mají v sobě taky ten potenciál klást si nějaký essential questions. Jo. Na co ještě si dát pozor, když se do toho budu pouštět? Nebo co se ti třeba stalo, když jsi do toho začal pouštět? No a myslím, že se to jako asi pořád stává. Jo. Takže já nemám... To je taky důležitá informace, že to není dokončený proces. No to není, já nevím, jestli to jako někdy dokončený bude. Jako jo. Ve smyslu, jako, že by to byl dokonalý vybroušený diamant a že už bych vlastně jenom jako do té třídy vždycky přinesl jenom ten štos těch materiálů a odešel a přišel bych za dva měsíce a tam bych jenom se položil tu testovou úlohu a všichni by jako odpověděli na 100%. Já sám mám někdy pocit, že ještě budu potřebovat delší odstup. Na duhovce jsem teď, myslím, šestým rokem. To si nepřijdu, že by byl jako prostě super jako zkušený učitel. Jo. Možná jsem to měl říct někde na začátku, že mám odučeno něco pod 10 let. To je určitě jako hrozně málo. Já možná jsem jako drzej, jestli tady jako teď jako říkám nějaký, ale snad jsem to na začátku řekl. Já prostě, mně to přijde, že to je cesta, že to je jako zajímavý, že se rád potkávám s těmi učitelema v
ve smyslu, jako tohle zkouším já, řekněte mi, co si myslíte vy, jestli vás na tom něco zaujalo, pojďme se bavit o tom, jak se to dá zlepšit. Jo. Myslím si, že člověk může přestřelit v tom, že neodhadne tu otázku, no, dají jako příliš složitou a pak se jako morduje s tím, jako, jak to vlastně v tom testu opravit. Jo. Nebo si uvědomí, že tu otázku položil tak, že tím, co si připravil, tak k tomu nemohli ty žáci dojít. Že nedodá dostatečný materiály. Mhm. To se může ukázat, jo? Nebo že některé ty materiály nefungují, že některý text je málo srozumitelný. To... Jakým způsobem pak hledáš to, kde se stala ta chyba? Jako jak to identifikovat? No někdy jako asi by bylo fajn, kdybych jako mohl někdy, když mám pocit, teď se něco stalo špatně, tak se zastavit a teď jako prostě to celý zanalizovat, ale tak asi to znáš, prostě něco si udělal. A když už píšeš test, tak už vlastně máš připravenou tu další hodinu, už víš, co budeš dělat ten další týden, jo? Že někdy se vrátit, teď se jako dopřát ten komfort, jako projdu to všechno. Já se snažím jako procházet ty individuální práce svých žáků, který dělají v průběhu toho bloku, dívat se na to, jestli jako vidím tam, že tomu rozumí nebo nerozumí, jestli tam někde jako ztrácí. Určitě mi často něco uteče. Já si myslím, že jsem spíš teď jako v té fázi, že bych si to potřeboval nastavit, tohle to je prostě ten systém, který bude funkční a potom, jakmile už budu spokojený s tím, že tohle to nějak jako drží pohromadě, jo, tak budu víc sledovat to ještě, jak to funguje těm dětem, jako jo. A vidět pak někde prostě nějaký třeba dílčí nedostatky nebo to, kde je potřeba nějak jako do toho vstoupit, pomoc, podpořit někoho. Když to zkusím shrnout, tak pokud chci začít hodnotit tak, jak jsi vlastně popsal, tak je pro mě důležitý začít tou klíčovou otázkou, vědět na začátku toho tématu, na co se budu chtít zeptat, dopřát k tomu dětem dostatek materiálu, nebát se změn, nebát se podstoupit o krok, je něco, co jsem ještě neřekl? Nebo co si ty neřekl, co bys chtěl doplnit? No, prostě jsem toho řekl hodně. Jako. To tak jako v principu je, no, ale že to zároveň zní jako hodně obecně. Jo. Já mám pocit, že to, že když tě něco nepřesvědčí o tom, že se máš vydat touhle cestou, když tě to neokouzlí, když neprojdeš nějakou zkušeností, že ti to připadne hrozně jako hezký, že zažiješ prostě okamžik s dětma, kdy vidíš, že oni o tom přemýšlej, tak jako jsem říkal, ten můj dnešní zážitek z té primy, když jako vidíš, jak reagujou, když se do toho nezamiluješ, tak se těžko budeš přesvědčovat. Jo. Protože podle mě, když v tom najdeš zalíbení, tak to budeš jako zkoušet, aby se ti to dařilo. Jako, jo, a budeš ochotný třeba jako narážet a dělat chyby a prostě zkoušet to znovu. No. Jo. Přijde mi, že když o tom nebudeš přesvědčený a dostaneš prostě nějaký jako materiál, který někdo připravil, ty to vezmeš do školy, najdeš, tak jako prostě to najít si důkaz, že to nefunguje, že to nechci dělat, tyjo, tak to je prostě strašně snadný. Jako, jo. To myslím, že to vidím jako na každý hodině. Jo, že mohu říct, no, tak to dnes to jako prostě tenhle to nenakoupil, to je prostě příliš složitý, je to složitý. Jako myslím si, že otázky, které tam kladem, tak jsou hrozně těžký pro někoho extrémně těžký. Ale myslím si, že tam na začátku musí být jako nějaký okouzlení. Jo? A přijde mi jako, že to třeba pro mě bylo to, že jsem tohle mohl poznat díky lidem na Ústru. Jo? Já jsem vlastně se k tomu konceptu historické gramotnosti nebo historického myšlení dostal tam přes nějaký čtení. Jo? A když bys na konci teď měl říct nějaký to čtení, který právě může posluchače třeba v tom pošoupnout. Už jsme se tu dozvěděli o té nové učebnici, která teď vychází od nakladatelství Fraus. Zmínil si History Lab. Kam ještě se podívat? Pro mě takový velmi inspirativní čtení, ke kterému se vracím, byť možná na první pohled nevypadá, že by to mělo být inspirativní čtení, tak je, ale já si to teď správně nepamatuju, jak se to jmenuje. Protože to není knížka, ale je to na History Labu. Na History Labu je sekce, která je taková metodická. A tam je jeden text, který je takovým zhrnutím těch přístupů k historickému myšlení. Jo, je tam nějaký německý model a je tam i ten kanadský model Petra Seikshase, který se jmenuje Big Six Ideas of Historical Thinking. A ten tam je rozepsaný v těch jednotlivých jako konceptech. My jsme je pro Dějepis Plus i pro učebnici trošku upravovali, trošku změnili, takže si myslím, že ten rámec bude i někde na webu Dějepis Plus.
a i na webu je PIS21, který se teď bude upravovat na ÚSTRu, tak tam bylo takový pro mě inspirativní čtení. A asi kdybych to teď našel, tak ti řeknu, jak se to... Dáme to do popisku. Protože tam mi přišlo, že vlastně k té části, která byla věnovaná těm 6 velkým myšlenkám historického myšlení a byly tam rozepsané jednotlivé úrovně a byly rozepsané tak, že vlastně nabízejí často příležitost pro tu otázku, kterou si můžu klást. Tak to mi přišlo vlastně jako asi jedna z věcí, kterou pořád používám. Super. Díky moc. Taky děkuju.